hrozně rádi, že jsme ty diváky, doufám, že přilákali na další domácí zápas, protože byli skvělí, ať už s Karvinou, nebo dneska, což já jsem neviděl, že kluci říkali, že doma se moc body nedělali, nebo se tady hodně ztrácelo, tak já doufám, že tady s tou uděláme jako dobrou tvrst a budeme ty body vyzbírat. To, že chodí lidi, možná taky samozřejmě rádi, no dneska řekl, že bylo myslím nejvíc, nebo co jsem slyšel, že hlásili, takže to je úplně jenom super a my za to děkujeme a doufám, že nám budou podporovat dál. Tonight.